Soustředit se na svůj dech a představuj si, jak středem své hrudi teď přijímáš energii. Na každém nádechu nadechni do středu své hrudi záplavu světelných částeček. Nadechuj zhluboka a pomalu. Po každém nádechu chviličku zadržuj tu energii uprostřed své hrudi. A na výdechu ji vždy nech proudit do celého svého těla. Představuj si, že tělo je teď průhledné a prostorné. Nech tu energii zaplavit každý kout tvého těla. Teď do tebe s každým tvým nádechem vstupuje nesmírně léčivá energie, koncentrovaná energie. Vnímej, jak na každém dalším nádechu do tebe vstoupí dvojnásob víc této energie. Je vždy jakoby dvojnásob koncentrovanější. Po nádechu zadržuj vždy tu energii uprostřed hrudi, vnímej, zda je chladivá nebo teplá. Může to být směs chladivých a teplých energií. A na výdechu nech tu energii proudit do celého svého těla. A snaž se teď vnímat barvu nebo barvy té energie. Ta barva se může měnit. A nech celé své tělo zaplavit se tou nejléčivější energií, kterou teď do tebe vysílám. Vysílám ji přímo do tebe. Nasměrovávám ji přímo do tebe. Pomal a prohlub svoje dechy. Během výdechu nech tu energii naplnit i konečky prstů rukou a nohou. Nech ji prostoupit i stěnami těla, i kořínky tvých vlasů. Nech ji prostoupit mozkem. Nech ji vstoupit i do nejhlubších oblastí mozku a vědomí. Vnímej, jak tě ta energie mocně uvolňuje, jak rozšiřuje tvoje vědomí. A nech ji během dalších svých výdechů prostoupit srdcem, celým hrudním košem, břichem, pánvím, pohlavím. Nech ji obalit každou kost ve tvém těle, nech ji prostoupit každou tvoji kost. Nech ji obalit každý tvůj kloub, nech ji prostoupit každý tvůj kloub. Je to ta nejléčivější energie, přijímáš je teď. Vysílám tu energii přímo do tebe teď, děje se to teď. Teď se ještě zintenzivní ten proud energie, který přijímáš. Nech tu energii obalit každou tvoji buňku, nech ji prostoupit každou tvoji buňkou, každým tvým buněčným jádrem. S každým dalším výdechem se naplňuješ víc a víc touto léčivou energií. Ta energie tě jakoby odlehčuje. Cítíš, jak se všude v tobě rozplývá pocit tíhy. Všude, kam ta energie vstoupí, tam se rozplývá pocit tíhy. Nadechuj zhluboka, pomalu. Na výdechu nech tu energii naplňovat každý kout tvého těla i celé tvé vědomí. Jak ta energie v tobě mocně působí. Soustřeďuje se na zdroj každého problému. A tento zdroj se rozplývá. Ta
energie teď působí na zdroj každého problému v tobě, až nechá tento zdroj problému se úplně v tobě rozplynout. Děje se to teď, probíhá to teď. Ta energie v tobě působí velice silně a velice rychle. Vnímej, jak ta energie v tobě působí, nech ji v sobě intenzivně působit. Působí v tobě teď, děje se to teď. Nechám tuto mocnou léčivou energii v tobě dál působit tak dlouho, jak bude třeba. Nech tu energii tě posílit, posilnit každou tvoji buňku, celé tvé vědomí. Díky té energii, která teď v tobě působí, se budeš cítit velice dobře během dalších minut, hodin, dní a týdnů. Tak to je, tak to je. Ta energie v tobě bude působit tak dlouho, jak bude třeba. Tak, jak je to pro tebe nejlepší. Už teď v tobě mocně působí. Vnímej tu energii v sobě. Působí v tobě teď. Ta energie tebou prostupuje skrz naskrz. Prostupuje i stěnami těla. Chrání tě. Odráží od tebe všechny nepříznivé vlivy. Všechny choroby. Všechny ostatní nepříznivé vlivy. Ta energie tebou prostupuje od temene lebky do chodidel, je i v konečcích všech tvých prstů, je ve tvé kůži, mírně prostupuje kůží a obaluje tvé tělo jako jemný povlak. Ta energie teď a stále od tebe odráží všechny nepříznivé vlivy. Tak to je, tak to je. Výborně. Mějte se moc krásně. Ta energie ve vás zůstává. Je to stejné, jako byste teď pracovali zde se mnou. V tomto silovém místě, v tomto energetickém ohnisku. Zde v této čisté zóně v pohoří. Gabréta, jak ji říkali staří druidové, my říkáme dnes tomu pohoří Šumava.